naši vrinky a dneska tady máme další vrinky z Minecraftu, dneska jdeme zase Kaboom. A zdár. Tady náš dobrý doktor Kaboom a já jsem dneska taky doktořím, takže dneska máme lidi konečně po dlouhý době, dejme tomu po nějakých 3-4 letech, nevím ani jak dlouho to je. Vím, že jsme točili nějakou takovou minisérii jsme měli, že jsme měli jakože doktoři z Minecraftu, tady s Kaboomem. A v podstatě šlo o to, že jsme točili nějakou mapu, která se jmenovala Surgeon Simulator, nebo něco tak se to nějak jmenovalo. Jde v podstatě o to, že v podstatě tohoto je jakoby simulátor doktora v Minecraftu. A tato verze té mapy, mám tady jako včera, no jakoby v pondělí, dejme tomu, se předělala úplně na nejnovější verzi 1.15.2 a jsou tady úplně nový updaty, že prostě to vypadá úplně jinak. No, jsem strašně na to zvědavý a prostě jsem si říkal, hele, to bychom s Kaboomem mohli po dlouhý době natočit zase. A tak to je, dlouhá doba. Přesně tak, ano. Takže, jsem strašně zvědavý. Budeme operovat Minecraftu. Ještě jednou, co? Operovat Minecraftu. Operovat. Že budeme operovat Minecraftu. Tebe, medvěda budeme operovat. Nepochybně, že nezlomíš ruku a co budu dělat? Ne! No tak teď jsem si zamiluje, teď nemusíš vytáhnout nahoru, jo? Ne. Počkej, ne, nahoru. No, nějak vylez nahoru. A, no nicme, bude to hodně zajímavý. Teď začneme tady naší kariéru, pojď Kabube. Uj! Co děláš? Začínáme naší kariéru doktoru, ne? Jo, tak já taky, já tady vyberu si, hele, já si vemu tady to. Počkej, to si máme vzít Míčku. Na sebe, jako, nebo co? No to máš, no to je chirurgické oděv. No jo? No, to je. A ještě by to chtěl roušku. Počkej, tady nějaký first quest, tady něco napsaný, jo. No mám taky. Go Introduction. To buy a wooden pick and scalpel. Máme si koupit scalpel. Ty máš taky introduction? Jo. Ne, first quest. Jo. Počkej, tak nádech, to přečtě. Tak si přečtěme si tohleto. introduction, blablabla, take a seat, make a... jasně. No, že jsme prostě další jako ty, další noví doktoři, prostě co to tam tátko přišli. A... Cože beginner will learn how to things. Well, jasně, prostě se naučíme co a jak tady novýho. Level special, travel surgeon town, to buy stuff, expert points. Jasně, chápu. Jednou, že máme tady do tohohle surgeon townu, kam nás teďko tátko, Kaboom tady teďko portnu a tady si můžeme jenom kupovat... Podíval. Tady si můžeme kupovat skalpely. A různý věci potom, a to se kupuje za levely v podstatě. Kolik máš levelů tam dole na tom X-baru? Nic jsi nezabdol asi, ne? Já mám 5. Tam je... Tady je... Tady je trader, jo? Bone a kost. Takže my budeme tradovat kosti asi za... Jo, za XP! Mohli. Jasně. No, jasně. Tady odsud jako budeme právě dostávat ty XP a za XP kupujeme právě věci právě nějaký, takže to bude docela zajímavý. Home sweet home. Tady je, naše, tady je bedna pro naše itemy. Jo, achievementy. Jasně. Jo, no. Takže to bude docela dlouhá mapa. To teda. To trash, tady je koš, tam už. Jasně, koš, tam můžeme hodit Kaboomba. Jo, jasně, mě. Ale tady je parkour, jo. Jump over the block a press the pressure plate plate as 1 XP. Tak to zkus. Krát. Já to věděl. Jak za mladá. Ano. Čekaj, ne, to nedáme lidi. No, to neskočí ani je tady první. No, lidi, až to bude... Já nemám tohle, já nemám díl, nemůžu běhat, ne? Zkus to. Nemůžu běhat, já nemám hunger bar, víš? Tak tě zabijem. No to proč ne? Výborně. Jednoduché. No, lidi, až to bude opravdu zajímavá mapa, já vím, že jsem to taky nějak sám jednou točil, ale nikdy jsem to nedotočil, takže tady toho v Kaboomu krásně dokončíme až do konce. Bude to hodně zajímavý, doufám, že se vám bude vedejko líbit, hoďte tam nějaký ten like a vím, že když tady třeba bude 800 likeů, jak to bude vážně luxusní. Nicméně, já si teda kouknu tady, že back to the game. Portlo tě to taky. Portlo tě to. Ne, tady je musí portnout, jo? Dobře, ti portnu. Tady mám takový dobře, tady jsou levely. No, tady je level 2, level 1. O, transplantace srdce. Ne? Nechceš transplantaci srdce? Ne, pojď, jdeme, uděláme, já to máčknu, jo? Tobě uděláme transplantaci srdce. Já už jsem to máčknul. O! Surgeon, počkej, je to tady, tak. Level 1. A počkej, my nemáme ten krumpáč. My dementi.
No, to jsme si měli koupit. Tady máš introduction, tady máš jabko dovnitř. Ano. Fungus are grabbed in place in the... Oho, okej, okay, takže počkej, vždycky tady budeš mít takhle knížku, ve který budeš mít v tomto vždycky nějakou knížku, kde máš, co máš jako udělat. A tady v té knížce je napsáno, že si máš, že máš to získat srdce a dát ho potom tady do tohohle boxu. No tak, tak jdem to zkusit. No ale my musíme mít ještě ten shop, počkej, musíme do toho shopu. Počkej. No tak počkej, já tam jdu taky. Jo, pojď no, do shopu. No ale tak tady musíme přeskákat, že jo, abysme měli to, no. Počkej, co je tady vedle? Já mám těch pět, tak já to já to udělám, já ti to koupím, já ti koupím ten skalpel. A tady je, enchanting pak, jo? Hop. Co oni to tam psali přesně, jakože máme si koupit? Nevím, skalpel. Já mám skalpel, ale iron sword, sword, ne, diamond pickaxe, iron pickaxe, wooden, wooden pickaxe možná. Nevím, jako jestli tam to psalo, já nevím, co to psalo. Hele, zkusíme to, jo, počkej, takže portni se za mnou ještě. Počkej, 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 ty jsi, já tě roztrhnu jak hada. Já byl na konci úplně toho, poslední skok od toho parkouru. Já jsem třikrát spadnul a teď jsem tam byl a teď se vyplo i ten server se vyplo. Jo, proč, co s tím je? Tak ale to. Tak jo lidi, jsme zpátky, jdeme teda konečně na tu transplantaci toho srdce. Nevím, co to sakra bylo, že to spadlo celý, hele, ale prosím, prosím tě, posem. Ty, vem si skalpel, nevím k čemu je skalpel, co ti můžeš ničit, ale tak. Já si vezmu jabko. Já to, spectate this level from stop, to nechci. To ne? Jo, jdeme na to, takže musíme teda sehnat někde srdce, jo? Dej, prej to srdce máme tady, teda... Jdeme tady, tady, tady počkej, jako. Počkej, dej to srdce máš potom položit sem prej, hele, jo? Koukej. Kaube, tady, sem to máme potom jo, položit. Jo, ale pojď, já tě potřebuji pickaxe, tak tady kopej, tady kopej. Už to kopu. Jo, hele, co je tady to? Kopne všechno. Dej toho to do srdce. Co je? Ty bloky jsou nějak označený, ne? Úplně jinak. On kope úplně celý rudník. No, já to beru tak, že ty kosti jako berem z toho důvodu, že prostě z toho máš potom ty expy, víš co? No, no, tak já mu beru všechno taky, já beru i všechno. Ale to je zvláštní, že můžeš brát všechno. Zde, tím pickaxem nebo já nevím. Počkej, ten skalpel to je na tu vlnu, nebo... Asi jo, no. Jako, já nevím, ale asi jo. Srdce, vykopej to srdce tady to. To musíš ty, podle mě, ty máš skalpel. Jde. Tak to vykopu já, protože mám pickaxe, tak počkej. Počkej, my si máme nakopat kosti, pak máme jít do toho shopu a máme koupit lepší pickaxe na to, aby jsme koupili tohle. Kopali. No počkej, já můžu to už nemůžem asi. Ale okej, okay, hele srdce. To zbije. Jo? Bo tam dojde, zkušu tam dát. No co ti se všeho dobrýho i zlýho, jestli už to tentokrát jako doděláme, tak já za to budu jako rád, to bude reálně dnešní jako, tak. Co si bude, jako, taky to. Jo, za jeden díl jsme udělali jednu operaci. Víš je co? To srdce. Tady, podle mě, ten redstone, počkej, hele, jestli nás to zase odpojí kvůli tomu, že jsme tady dali pryč ten redstone, tak už fakt jako nevím, ale počkej. Odpojilo. Neodpojilo, je to v pohodě, počkej, ještě to je v klidu, je to v klidu. Hele. Kosti nazbírej, ne? Place hard. Oh, yes. Nebo dám, jo. Ale počkej, já už nemůžu, už jsem nemohl kopat do hajzlu. Mám 4 levely. Jdeme něco koupit? Tak jo, mám 4 levely a mám 4 kosti, počkej, takže ty kosti jim to... Aha. Počkej, já jdu tady, počkej, hlavně já to jdu zkusit přeskákat, jo? Ano, na další pokus. To prdele. No, to bude zajímavý. No dobrý, ale tak v pohodě, zatím jako ten, mám ten pickaxe, ten practice pickaxe, ten klasický a... Jo! Za 5 expů můžete mít ironový potom, takže to se potom celkem bude hodit, no. A uvidíme, jako. To je fakt ravina. No pojď, dej to. Jsem nějaká slepice, no pojď. No pojď, dělej. Vole.
To je top, prostě, okej, okay. No ale takhle, pojď, jdem se nakoupit věci, pojď si koupit věci, já si koupím ten skalpel, ten já jsem předtím neměl. Jeden pokus, ještě a jdu, jeden pokus a jdu. Šup, ale, šup, dělej, je, ten level 1 se nám už zavřel, ty, my už ho nemůžeme hrát, to je docela na prd, abych se přiznal. Kolik je tady vůbec levelů, maximálka, kolik tady je, těch levelů tady je strašně moc? Ty vole, to je fakt kravina, to není možný, toto. Tyka, co 20 levelů je tady? Kámo, 20 levelů je tady. Cože? To je docela hodně dost, Tigraso. Hele, pojď sem, pojď už za mnou, já ti portnu. Hej. Já jsem si něco koupil. Tak si něco koup ještě. No jedno, den, pojď. OK, máme tady teda Wounded Knighta, teďkom tady je takovýhle jako... Koukni ne, na ně. Ne, medicine block. Co? Je tady medicine block a Apple a doktor. Hele, to všechno vykrade, vole. Však to ukradne. No ukaž, co tam je napsaný v té knížce. Level 2 a Apple, čemu jabko? To když tak pro tebe. Grab a medicine block from chest, find a dispenser and place the medicine block on top of it. Jasně. Jasně, ten medicine block máme dát právě nějaký ten dispenser. Kde je dispenser? Bude vevnitř, podle mě. Tady, hele. Ne, tady ne... Odsud se nevstanu. Rychle ty kosti nič. A nemám čím, počkej. Počkej, tady redstone blok vede někam, kam to vede? Tady dolů, hele. Je to... Ok. Hej, kámo, abys to nepodělal ještě, počkej, abys to nerozbil tady. Aby mě na ně dopadlo blbě. No co, nebe tady? Tady dispenser. Jo, medicína. No. Ale byl dva komplet. To bylo jednoduchý, ne? Toto jo, no. Bylo až moc jednoduchý, mě teda aspoň přijde. Jdu nakoupit, já se jdem levelu. Jdem kupovat, počkej, já jdu prodat ty kosti, hele, pojď prodat kosti. Kde se prodávají? Dva levely mám. Dobrý, no dvě lahvičky teda aspoň. Já mám písek. Okej, okay. Hej, já si můžu koupit ironový pickaxe už mám. No, vem si jo, vem si tohle. Děkuji. Bože můj, ale okej, okay, zajímavý je to, že tady potom budeme ještě muset kupovat i meče a luky, takže evidentně tam budou třeba nějaký bakterie a podobně, takže budeme muset asi jako podle mě ničit nějaký ty bakterie. Kam? Aha. Dobře. Bude to určitě zajímavý, jako věřím tomu, že to půjde. Do ajzlu! Ty jsi mi tam zacláněl, já jsem tam, kvůli tobě jsem spadnul. Já, takže kvůli mě, jo? Jasně, jo, jo? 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 Přestáň, já mám věci, nech mě bejt. Já to na to řeknu, na tebe. Přestáň, nech mě bejt, srdíčko, dělej, nech toho, ty vogo, přestáň. Nech mě bejt, já mám půl srdíčka, Vendalino. Přestaň. No, tak to je fakt výborný. Jen pokračujem, pojď. Kaube, já myslím, že pro dnešní faily to dneska stačí. Dneska jsou ty levely až. Myslím si, že jsme stejně naspali hodně. Doufám, že se vám tohoto video bude líbit, jo, a pokud jo, tak tam prostě ten like hoďte, jo, díky moc za to. A přesně tak, dejte like, bo jediný, o to nám jde. Jo, a příště se... Uvidíme, když tak u nějaký další operace, doufám, že už to nebude padat. Ale třeba jako vidíte, že už to nepadá, tak já nevím, co předtím, proč to furt padalo, já nevím, prostě Minecraft se zbláznil. No, takže... Nevím, to spadlo, bum, bum. Uvidíme se někdy příště a zatím, čus. Čus.